Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravím vás u dalšího videa ze hry Steel Division 2. No a v minulé epizodě jsme teda zahájili tady tu marnou obranu, nebo ono to vypadá, že to bude marná obrana, ale ne, víc to tak zle zatím. No, přišli jsme o šest tady, jak se to jmenuje, motorek. Takže není to ani moc dobrý, jo, jako ne, já se jmé moc. Tady tak. To jsou taky klauni tady, to je tak slabý. Tady ten taháč. To je tak slabý ten taháč, ty jo, no dobrý. Tak to potěžkoště. No potěžkoště, tady ty vyšleme sem. A už zase jdou do nás. Ale tady jsme zaznamenali věci. Tady ti byl on instantně mrtvý, se mi zdá. Pokud stihneme vystřelit. Opice. Nestihli vystřelit, chyba. Prosím. Prosím. Bum! Parádní výstřel. Parádní výstřel. Tady, a tady to bude zajímavý. A tady už se střílela dlouho, tak to je nuda. A hele, už jedou. Očekávám brzkou palbu. Dobře, tady uděláme to jinak. Fire position. Tady ty posuneme sem, protože tady se mi to nějak nepozdává se mi to příliš. Jak si se mi to nepozdává. Já potřebuji vědět, co vidí, jo. Asi nic. Jsou slepí. Tak, takhle vidíme, to je ten maximum, co jsem schopný vidět, no bohužel. Tady ti ho budou vidět zbytek. To je blbý. Ajaj, ustup. To bylo hodně rychlý. To pěchoť, tady dostaneme asi brzo na budku. Fire position. A můžeme si poslat nějaký posily, aspoň. Plus minus. Máme. Rozhodně máme. Ale kam je chci poslat, to ještě netuším, teda, jako tady je to takový. A jedny pošlu sem, když to zesralo úplně. Jak to vypadá tady, držíme se, jen tak, tak, ale zatím se fakt držíme, tak je to dobrý. To je blbý, že nevidím, co tady děje totálně. Tady nutně potřebuji vědět. No dobré, stůjte, co nám zničili? Nic důležitýho. Dobré, nic důležitýho. O! Prchejte! Tak, to se nepovedlo. A vyšleme sem toto. Jak jsme jinak na tom s municí? Naprosto v pořádku. Naprosto v pořádku. Tady očekávám brzkou palbu sem. To až bouchne, tak to budou slyšet úplně všichni. Boom. Jednu jsme vystřelili, já jsem spokojený. Jdem se na ně podívat. Tady to je hodně přesná, to je hodně přesně mířená palba, očekávám kompletní úmrtí tady těch divizí. Umírá vůbec někdo? Teď umře rozhodně. Pokračuje palba, nepokračuje, to je škoda. Tady tak. Au. Letí a je to úplně mimo, ale to nevadí. Jo, počkat, tady jsme chtěli vymyslet.
Ty budou zkoušet, kam to hází, jo. No jistě, no jistě. Tady to bude ještě zajímavá bitva. Tady tak. Takže tady budou naše místa, naše pozice nové. A tady začal střílet tady to, tak to mají blbý tady ti. To mají zásadní problém. Já bych zkusil jenom udělat... Tady tak. A budem doufat, že to zafunguje tak, jak má. Zatím mají totální defeat za... pár minut, tak jsem zvědavý, co s tím hodlají dělat. Tady teď se teď stříjí jak u Verdénu, nesmíme zaspat. Vyšleme tam rychle... posilu. Počká, tady mám tady ty, že? Fire position. Pojďme! To jsme to hodili, aha. Ale jen tady ti nevědou, co mají dělat, co z toho zmatení. Dobrá. Dobrá, ale vypadá to jinak, to vypadá kompletně dobře. Zatím si nemůžu stěžovat úplně. Pojď, co vidí, jo? Aha, dobře. Tady je blbý, sakra. Že jde vidět jenom do toho lesa. Tak to je úplně na hovno tady. Zmizte. Tady doufám, že zahájíme brzkou palbu. Ale to je tak jediné, co můžu jako doufat, že ji zahájíme. Ve fázi B přijde něco, to je až fáze C, ne? Nebo B taky. No to je víceméně jedno, to nepřijde totiž moc úplně. Jsou klauni tady to. Obyčejní klauni. Dobrý. Zdechli. Vyšleme sem posílu zase jako vždy. Stopneme to tady. To a jinak jsem docela zklamaný z toho, jako co zatím předvedli. Ale už to není totální defeat, to major defeat, to mě trošku sere. Ajaj. Dobrý, jenom fallback. Já jsem se lekl. Tak vy neutečete. Vy už to máte blbý. Tady zkusíme překonat tady to a vypnout tam ty. Tyve, nechci se na to vysrat. Je zrovna důležité místo, ne? Toto bude zajímavý. Uvidíme. Možná mi ho tady budou chtít zničit, no jistě, já jsi to věděl. A je po něm. Buf, a je pryč. No samozřejmě. Ale tady už přijeli teda posily a docela jak to zaháníme. Jen tady jsme se tady totálně na budku. Vyšleme sem posily. Tady. A. Tady. Vyšleme opět posily. A teď už fakt nic nemám, ne? 50. Dobré, ti mizí, jo, tak to využijeme. Jsou svině. Doufám, že ty 30 to nějak pokryjou. Počkej, už je fáze B. A to až ve fázi C je máme, jo, no tak to je veselý. To je velice veselý. Co je to zač? Fire.
Grad nach oben. Feuer. No a jinak tomu moc nedávají teda. Zur Stelle, Hauptmann. Mhm. Po čem střílejí? Aha, tak střílej, v pořádku. V pořádku, pokračujeme v palbě. Tak nic. Ja, komandant. Se tady se nebezpečně ale blížijou. No, necháme je tam. Výborně, rovnou dostaje na pozdrav. To je tak nejlepší. Za 5 minut mají major defeat. Nová fáze začíná až za dlouho víceméně. A já nevím, jestli mají něco ve fázi B. Já jsem viděl, že hodně mají ve fázi C. Ale že by měli něco slavného. V jiných fázích jsem si nevšiml. Ah, pruser. Počkat. To je zbytečný. Toto je docela pruser. Tady počkáme. A uvidíme. Oni to budou chtít ničit, ale. A to se jim možná i nepovedlo, dobrý. Ty už mě serou, ale. Mám dost, vyšleme tam naše letectvo. A bitva je tu. To bude zajímavý. Ne! Co je? Proč nestří... Klauni. Výborně, tady se nám podařilo sestřelit jedny. A tady zničíme tady tyhle msty ještě. Hele, kdyby to šlo, tak já tě můhnu rychle sem. Pruser, pruser. Velký pruser, letecká bitva. Tak to dopadne špatně, bohužel. Jo, oni mají přesun jako vado. A je to. Tak, to byla celá moje letecká operace. Hej, ale tak jako to je klauniáda. Toto je mega klauniáda tady v této hře. 37 mm dílo nemá dostřel na lidi s ručníma zbraněma. Jako, sorry, ale to je směšný. To je směšnost. To je tady nás docela dávají. Teď se někdo vzdál, proč? Aha, dobře, zajímavý. Zajímavý. A už se to prodlužuje zase o 5 minut a to už je špatný. Přemýšlím o vyslání posil, tady bych mohl udělat toto třeba ještě. Ale přemýšlím o vyslání nějakých těch posil, kdybych nějaký měl. Žádný nemám. Čeká, tady jsme mohli zkusit dobít tady ten kostel zase. A tady ti hanctí by se mohli move fastnout tady. A uvidíme. Tady jsme se taky mohli posunout. Očekával jsem to. Kolik jich tam je? To je jako proti jednomu, jo? Vás rozsype jeden člověk. No, já jsem se lekl. Dobré. Ten hodně riskuje, ale dobře. Počkat, Ten hodně riskoval, no. Právě že. A ah, hele. Artillerie zu Diensten. 10 Grad nach oben. Feuer.
Jsou nějací klauni, těch si nebudem všímat. A je po bitvě? Ne, není, už jsem se lekl. Já jsem se lekl, že jsme zvítězili doopravdy. Bohužel. No a už nás vidí, jo, a už je zle. Asi hovno! 3-1, fakt klauniáda. A tady jdou, hele je. Jak štrádujou, jak štrádujou. No, bylo nám to hovno platný šmejdi stejně. Až to bude, tak tam něco můžu vyslat, ale teď to úplně nejde. Ty vám ani vůbec nebojujou, jsem si tak povšimnul, jako mimochodem. Tak tady jsou mrtví, že jo, tady. Není příliš co řešit. Bych potřeboval vidět, co to tady je, jako. To je snad zautočím a bude to. Jestli jim umožníme dát fázi... Jestli jim umožníme dát tu další fázi, tak je konec. To my tam sice taky dostaneme posily, jenže oni tam dostanou větší. Oni tam dostanou větší a lepší posily, takže oni už nesmějí sebrat vůbec nic, jinak jsme v prdeli. Výborný. Jakože nemá jako dostřel, jo. Tu jich tam je. Hlavně ať se nevzdají, to by byl průser. Kam letíte? Ach jo. Proč já jednou nemůžu mít na své straně ty chytry? No oni už nestihnou nic teď, že jo, samozřejmě. To je ach jo. Takže zaberou i tady toho, tak to je výborný. 8 sekund musíme vydržet. 8 dementních sekund. Utíkejte, jak se dá, vole. Dobrý. Máme Major Victory. Exit. Tak aspoň, že tak. Tvé hned další úder, nebo co? Já doufám, že aspoň dostajíte z organizaci. Ty opice. Aspoň tady ty by mohli dostat z organizaci. Dostali. Tady dvě další bitvy tady ukončíme, super. Mají v plánu ještě něco, už nic nemají v plánu a to je moc dobře. To totiž znamená, že tady se na ně vrhneme. Bum! Jak to, že nemůžu? Tady na ty nemůžu, to mě sere. Jak to uděláme tady? Prostě nám vyšlo tady ty. Sakra, tady tak. Tak. Teď už jim to vysvětlíme. Tady takhle, pěkný. Tady ty posily jdou z nějakého důvodu sem a mě úplně nedochází, proč mi neposlal tam někam nahoru. Bych se ještě podíval, co tady ještě máme.
Nějaký rezervisti, co to je za čtyři rezervisti? Ti nejsou úplně na útok. Jsou taky víceméně rezervisti, co je tady to zač? Já bych potřeba, aby se přesunovali autama, výborně. Takže vyhodíme tady tyhle někam. A jenom tady je můžu dát, to je pičovina. Tady napadneme tady tyhle ty. Oni tam stejně už nic nemají. Jo, tady se posunu taky dál. Tady můžem taky, já tady se budu muset potom probít. No tak tady to nehrozí. Tady byly moc ostrý bitvy, já jim chci sebrat to letectvo hlavně, až to půjde. Co se stalo? Jakože jsem dohrál tu hru, nebo? Co znamená, že mají tady to palivo v prdeli? Jakože jsi přišli o letiště, nebo teď jsem to nepochopil, nebo okolo je, já nevím vůbec, co se stalo teď. Nebo jakože přišli o nějaký hlavní místo, jako třeba tady o to, nebo já nevím. Já teď nechápu, co se stalo absolutně. Ale asi to zafungovalo, prostě se jim rozsypaly linie, tyhle, že by to byl konec série. Tady mě zajímá čistě jedna věc, co se tam, když to spustím. Ne. Není konec hry ještě. Sakra, se tady nechal ty dezorganizované jednotky. Oni prchají z nějakého důvodu. Nebo co dělají, jsem nepochopil. Ale jedno je jistý, nemají letectvo. A to je ta důležitá věc. Tak dobrý, no, tak já mám dalších 15, paráda, takže já si je vyšlu. Tady tak. Podíváme se, co tady máme ještě za nějaké věci, které mohou deployit. Tady ty vypadají solidně, pokud jsou to s autama lidi. Kam si vás mám... No to fajn, to nejde. Halo? Proč nemůžu? Aha, tady. Tady vyšel na Dagan z posily. Tady nechali kolegu, který ho zničíme asi. Jo, ty zničíme hodně rychle. Maximálně tam přijdou tady ti. A oni už jsou bez letectva, takže... Půjdem to pořešit tady s těma, ale v první fázi. Co proti ním hodím? Luftwaffe. V první řadě Luftwaffe, potom tady ty a tady ty. Za všechno hraju já, samozřejmě osobně. A cíl je prostě vybít je. A to je celý cíl, prostě co nejvíc jich zabít. Manuál deployed. Mají auta? Nemají, já jsem to jsem tak nějak tušil, takže to mi, ani mě to nepřekvapuje. 1, 2, 3, 4. Nebudou mít tak silnou obranu, nemají Luftwaffe, nemají nic. Teda Luftwaffe máme my. Ale prostě a jednoduše nemají nic. Nám stačí jenom doběhnout na to místo. Tady tak. A teď ti, kteří mají auta. Jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pátý. Teď mají motorky, to je taky fajn. Tak tady vyšlo ještě 6 motorek. Tady vyšleme komandanta a dobrý. A za zbytek nakoupíme prostě letectvo. Nakoupíme i asi nějaký ten průzkum. Tak.
Tak. Launch battle a jednoduše. My máme už teď, podle mě máme přesilovku a to se ještě nezačala bitva. Věřím v jednoduché vítězství zatím teda. Já si ani myslím, že nemohli přece zvládnout pokryt ani černé linie s tím, co měli. To podle mě taky nebylo v jejich silách, ale uvidíme, třeba překvapijou a rozstřílijou mi úplně všechno. Ale to by musela být hodně nepříjemný den. Který se rozhodně nestane. Tak! Ještě vyšleme. Tady tak. Tady tak. A jdeme na to. Více tím nehodlám moc zabývat. A je to. Pak. Dobrý, dobrý. Teď nemám body, abych je podpořil Luftwaffe, sakra. Trošku mrzí. To mě sere tady to hrozně, ale. A tady mě zničili tu jednotku, to mě taky sere. Výborně, máme body. Ale. To se mi nelíbí, to co tady dělají teď. To od vás není pěkný. Já jsem zapomněl, že mám vlastně ještě artilerii. Která obsahuje taky nějakou tu pěchotu. Takže to docela jednoduše můžu využít. Jeďte tady, já potřebuji vidět, co se tam děje. My mají tady zákopy, jo tak, aha. Tak jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Efektivní to nebylo vůbec s těma, když tam mají ty zákopy, co nevěděl třeba. Dobré, tak ty se vracem a já tady pošlu posilu. Počkat. Bombardéry a pošleme tam té posily trošku víc ještě. To mi sere tady to. Ty bunkry jsou hrozně nepříjemný. Musíme udělat něco jiného. Tak, dobrý, ale tady už začínáme střílet na ně. To bude zajímavý ještě. Zatím mám minor defeat.
Výborný. Teď jim ukážu takový minor defeat, že nic to bude zle. No. Jsou v zákopu? To je v prdeli. Pojďte za nama jen. To si dají srandu, ne, vole? Konečně tam ty jsou mrtví, konečně, ty vole. A hele. Zatím máme remízu teda. Dobrý, tady ty zničíme taky už. A potom se uvidí, co bude dál. A tady jsou. Ale teď to máte docela blbý. Protože o vás vím. A hele. Kurva, už jsem to nestěl, jak to rychle. Takže tam je další problém, to je super vědět vždycky. Mě nejvíc komplikují život jejich skurvený obrany. To je teď jako to mě komplikuje teď život extrémně. Ale proto si pořídím i artillery a budou mít po vtákách. Tak a teď už budu i přesně vědět, kde co mají. Jednoduše to uděláme. Sem. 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 A další věc. Tady tak. Tady tak. A doufám, že to bude stačit. Pevně v to věřím. Cílem vlastně není jako úplně tady něco zvítězit nebo něco takového, ale zabít jich co nejvíc. Teď dostali hodně solidně. To je jasně poznat. Aha, vidím. Už tam něco letí. Tady už taky letí, a tady už taky letí. Tak, už tam bude podpora, ježišmarja. Dobrý, ten nás tolik nestresuje teď, aktuálně. Proč to nezabije, jako to nechápu. Shit. Ten nás teď taky vysypávají. To můžu na chvilku utišit, ten kulomet. Ty, kolik mají těch obran tady, ty vole. Jak potřeba víc těch letadel a toho dost. In mission. Ah. Teď zase potřebuji tady něco nového, ty vole, to je dílo tady. Dobrý, jsme přímo jsme to zničili, to je hodně dobrý. A metem dál. Tady tak. Uvidíme, co z toho. Tady jsme taky už mohli se jich zbavit. Tady jsme se jich zbavili nějakým zázrakem. Výborně, tady teda taky dostali solidně. A cílem, jak říkám, si zůstává stejný, zbavit se jich pěchoty. A hele. Dobrý, to jsme vyřešili taky docela rychle a schopně. A mám ještě... A, už se nám vrátili tady ti.
Tady to taky vyřešíme. Počkat, počkat, pojďme tady nahoru. To by byla škoda vynechat tady tu, tu možnost si do nich kopnout. Rozstřídat tady ty. Už mají minor defeat oni. Tak pojďme, hašte. Tak, tím jsme je utlumili úplně. A tady o to přišli. Skvělá práce. Tady se taky uklidnili do značné míry. A tady už jenom přejedeme za chvilku. Vyrazíme sem. Tady to úplně ztratili. Paráda. Dvakrát paráda. Mají ještě někde něco, co bychom efektivně, opravdu jako efektivně mohli zasáhnout a ideálně zničit. Tady to. Tady ty. Tady ty. A tady to zkusíme úplně zničit. Já ještě tady ty bych měl, s tím bych měl taky něco udělat. Tak. Dobrý, přijmej. A tady jsou. Tady tak. Tady tak. Jdem dál. Už to pro ně vypadá na totální defeat. Vyšleme tam naše letectvo zase. No, to ne, že to vypadá pro ně na totální defeat, to je pro ně totální defeat. Tady už nic nemají. Prostřídali jsme se přes všechny strasti, ještě teda tady. Ještě se tady toto zničíme a bude po nich úplně. Bude po nich úplně, za chvilku zničíme tady to. A je to. Tady tak. Tak, všecko běží kupředu, to je dobře. Move fast, no to sem. A uvidíme, co tam najdem. Tady tak, průzkum. Tady vypadá, že ještě něco bude, tak tam hodíme taky průzkum. To jsou věci, které mě zrovna zajímají. A, ah, už je vidím. Doufám, že tady to bude stačit, ale uvidíme. Munkr Maxim by měl být rychle zničená, ale už je tady další a tady s těma teď efektivně nic udělat nemůžu. Tady se stále posouváme. Tady doufám, že zničíme ten, to, ty max, toho Maxima. Se uvidí. Nezničili jsme ho. Docela škoda, takže tady to taky nezničíme. Ty, kolik tady toho mají. To mají dobře bráněný. Tady to zkusím vzít tady tak. A ah, výborně, už se nám všechno vrátilo. Takže. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Zrychlíme to na max. Tady není nač čekat. Jsme získali další území, dobrý. A tady přiletí jo, teď tady ti. Paráda. Tím se, díky tomu se tady můžeme posunout. Tady ti zautočí tady na to. A bude vymalováno.
Tyhle, to kolik jich tady ještě je? No stejně už je to mám 7 sekund. Tak, Major Victory. Major Victory, podíváme se, jak dopadly po tady tom našem Major Victory. Ty ztráty naše nejsou nějak extra velký, ty jejich prej taky ne. Mě zajímá, jestli to buchlo. Nebuchlo ta jednotka. To mě mrzí, můžu znova zautočit? Nemůžu, to mě mrzí ještě víc. Ale to nevadí, takže přesuneme teď tady tyhle ty, tady takhle. Jaha, my tady máme ještě jedny, to nevadí. To mě třeba vůbec nevadí, já se tady takhle krásně můžu poslat totiž dál. Nádhera. Tak. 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 Třeba tak. Ale já můžu zautočit tady na ty teď. Tactical battle, zničení, což znamená, že tady se jdem posouvá taky. A že sovětský svaz víceméně padl. To taky znamená. Tady ti další bitvě padnou. Počkej, můžu bombardovat? Ne. Takže tady ti budou zničeni v další bitvě. Tady celá tady tamta armáda se přesune sem a zkusíme jim vzít tady to. A zkusíme. Já úplně netuším, co se stane, když jim seberem třeba tady toto. A taky vůbec netuším. To znamená, že jsou zakopaní. No prostě dostávají do držky teď. Já se ještě podívám na ztráty. Naše ztráty jsou 21%. Jejich jsou 46, skoro polovinu už jsme jich zničili. Ale otevře v příští epizodě přijdou pořádný masakry a to konkrétně zde. Tady máme tankovou jednotku, která ještě nebyla použita. Tady je zničíme. Sem přisuneme víc našich jednotek. Když se na to podíváme, tak teď útočit nemůžu, což je škoda. Počkej, tady se můžou posunout, tak posuneme ještě tady ty. Tady se můžou posunout, můžou. Ať to potom nemusím řešit, jo? Dobré, tady to ukončíme. Všem děkuji za sledování. Budu rád, když je like, bude komentář. No, u dalšího videa. Čus.